Tak to bylo za vteřinu do nás, na teď máme druhé Dolostence, dnešního odpoledne, Dolostence z Lučiny. Od dorostenců je jiné i jiná i nálivka, protože v dorosti dětské lize jezdí s kratšíma savicema, se 110kama, teda 150kama. 10metrovej dál. Takže tím, že kategorii jsme vyhlásili, je to zhruba měsíc, tak se museli naučit i úplně jiný typ nálivky, než jsou zvyklí. A to ještě mají ulehčené s tím chystáním to, že jsme povolili, aby se savice dotýkala země, protože s tímto dorostenci nemají vůbec žádné zkušenosti, tak aby jsme ještě více dnes nervozňovali, tak mají oproti ostatním družstvům tuhle úlevu. Základná v současné době bude patřit dalšímu veteránskému družstvu. Jsou to Vlčovice, které strašně rádi vidíme a vídáme tady na Otrokicích. Bývalý tým Moravskoslezské ligy. Jeden z nejúspěšnějších, nebo snad nejúspěšnější tým Valašské ligy v kategorii na 35 let. Vlčovice dokonce u nás vyhráli, byl to v roce 2013, časem 16-14. Naposledy si odzkoušeli naší trať Bedne. To bylo v roce 2019, bylo 105. místo, čas 21-947, ale tomu si myslím, že loni startovali na večerním Clip Art Cupu, jestli si dobře vzpomínám.